Dámy a pánové, vítám absolutně všechny, kdo jste online a nebo online se budete dívat na jeden z našich záznamů, ať to na Facebooku, na YouTube, a nebo přímo konkrétně na našich stránkách retrohry.cz.online. Jsme velice rádi, že se díváte a dneska jsem tady opět já s vámi, Titan, a rád bych si zahrál Harry Potter and Prisoner of the Azkaban, česky Vězen z Azkabanu. Jedná se o třetí díl vlastně ze série Harry Potter, která je založená na knižní předloze J.K. Rowlingové a následném filmovém zpracování, které je malinko rozdílné proti knižní předloze, to nebudeme řešit dneska. Dneska si zahrajeme třetí díl, který nám přináší No Wonder pro počítač v roce 2004 a EA Ukrajina pro konzolové verze, které jsou tedy PlayStation, Xbox a GameCube. Samotnou hru a samotnou sérii vydává Electronic Arts. Ve třetím díle se opět náš Harry s celou trilogií Ronem a Hermionou vrací do školy, ze kterého vězení vlastně z vězení Azkaban utekl vlastně vězeň Sirius Black, což má být čarodějnický nějaký vězen z Azkabanu, který hrozí, že napadne Harryho. A v třetím díle by měl být Harrymu vlastně učitelem a tajným obráncem Harryho, také proti ním Remusem Romulem Lupinem. Tak doufám, že se budete bavit, ode mě to jako informace dneska všechno a jdeme na to rovnou. Jinak pokud by vás na začátku zajímalo, tak hra je teda opět nefunkční, nepoužitelná, je rozbitá od sklepa až po strop, až po obdlášky na výžičkách. Samotná evropská verze teda prý jako mrzne hned po tom, co se zapne nová hra. Americká verze prý vyskakuje spoustu varovných chyb o vlastně konverzi videa, CTTF, vlastně převodu a další emulace. A samotná hra opět následně mrzne. A japonská verze je prý naprosto v pořádku. Tak dneska si teda zahrajeme evropskou PAL verzi a díky mýmu silně upraveným emulátoru snad bude všechno v pořádku. Vítám ještě jednou absolutně všechny, kdo jsou online a nebo online se budete dívat na záznamy. Jsem tak rád, že se díváte a doufám, že se budete bavit. Jdem na to. Tak, samotná hra nám hned nabízí několik jazyků, jimi jsou vlastně angličtina, francouzština, němčina, italština, španělština, portugalština, nederlandština a čeština není. Na počítači už máte aspoň české titulky, to je fajn. Tak, budeme se držet angličtiny, hrajeme teda dneska konzolovou verzi pro PlayStation 2. Pokud vás to hned na začátku, dámy a pánové, zajímalo, jsem obeznámen celou sérií. Vím, co se odehrává v celé sérii, znám konkrétně třetí díl. A herně jsem hrál počítačovou verzi s PlayStationovou, která je malinko jiná jako konzolová. Takže co dnes vlastně uvidíte, bude ode mě First Play. Jinak jsem ji samotnou dohrál na počítači, kde můžete vidět Let's Play. Ještě jednou a hned na začátku se omlouvám za poslední živý stream, co jsme streamovali vlastně Harry Pottera a Chamber of the Secret, ten komnatu, u kterého já jsem zněl jak z popelnice. Opravdu se mě nic nestalo, mikrofonu se nic nestalo, prostě nás napadly temná kouzla a poslední let's play vlastně minulé video, ať jsme neopravovali, já jsem to nestíhal, omlouvám se za to. Tak se omlouvám za vlastně můj zvuk z posledního videa. Tak, samotná hra, aktuálně třetí díl, nabízí ovládání obrácené a normální, při létání, centrování obličeje, z titulky zapruto, hypruto necháme zapruté, nějaké bonusové aktivity, minihry, galerie, upoutávky. Dobře, načekal to. Tak, je zde prý nějaká galerie, to jsou to nějaké
Tak, nebudeme hrát minihry, dáme pane After School Game, musíme se podívat, a toj kamera, aj toj kamera, nemáme. Tak, zahájíme novou hru, dáme panové. Blimey, 12 years ago, Sirius Black murdered 13 people with a single curse. Imagine it, a single curse. Crookshanks, no! Get out of here! Can't you keep that monster under control? Now I'm gonna have to find Scabbers. Calm down, Ron. You don't want to wake up Professor Lupin, our new defense against the dark arts teacher. I'll help you find Scabbers. Come on. I think Scabbers went that way. Dobře, Roné, veď mě. Nemůžu se rozlížet kameru moc. Co pak si našel? Je, šílenou monster knihu. Tak, je, už to tam, target. Timing. Tak, nahráme, dámy a pánové, samotnou hru na renderovací zařízení a máme tam nativní rozlišení, tedy to ani mělo být původní. Pokud máte sehnout potíže, Bůh vám pomáhej prostě dneska. Sorry, já k tomu nemám co dodat, já jsem tím měl taky práci dneska. Tak, mě to mrzí, lepší radu než pomoct se sami nemám. Je to krutý. Tam žabka. Sticky click, rick, analog, what? I can move with the camera, ok. That's simply nice. Teď se reverzet. Vím, že jsem tu žabku sebral. Pouzneš mě taky do zadku. Uf. Fly pendo. Kamixku. To chce otlačit, aha. Utečme. Utečme z babile. Fly pendo, ne, to jsem nechtěl. Chápe? I have no clue what... Že já jsem si dal tu knížku, co s ní? Dodge. Knížka na mě nereaguje, jsem dal sem jí. I need a style here, pick up. Alright, I just... have no idea what to do. Drop, don't drop on your feet. Ne, nepuste se to děti na nohy. Tak jdem pryč, než se knížka probudí. Ale ne, Malfoy. I should have known this pathetic excuse for a rat had something to do with you. Give him back, Malfoy. Or what, Weasley? Or Rictus Sempra. You asked for it, Malfoy. Malfoy to trošku přehnal, ne? Ne, sundej Malfoye, čemu toho je prostě. To bude pak někdo vyjednávat, to je teďka dávných hrdinů. To probudu přímo k němu a drefím ho do šiškánu. Zakraje za židlí, to není fér, hele kamo, já jdu. Sleduj. Habraka, dabra. Hop. Tak, jednou jsme položili tuka. Jde na nás boss. Alright. Jseš tuškej, nemůžeš. Jsi strašně pomalej. Zbal jsem tě. Zbal jsem tě jak malýho kluka. Už jsme tam. Jdu, Dementors. Jdu tady mozkomoři. Tak, mozkomoři mají chránit školu teda před samotným Fultible Blackem, který teda aktuálně vyhrožuje veřejně, že prej ublíží Harrymu, když se vrátí na školu, tak se opět nemá vracet jako v prvním díle, kde mu opět bylo vyhrožováno nějak. Jako vždycky jak bude. Harry je oblíbený. Většinou lidi chcou jenom zabít prostě. Tak, Hermiona nám pomůže tím, že utekla. A... we just...
No, kdybychom otáhli oba, tak by to možná bylo rychlejší, když se v kusem krát. No, don't push me. Tak, nešáhej na mě, dopuštaj, ne? Hej, vstávej. Chci tě proplesnout, vstávej, prosím tě. Nic není. Jsi v pohodě. Hermiono, dones vodu. Nebo něco ostřejšího. Harry, probuď se. Ale ne, už je to prdose. Pomoc, už nás vyskává, teda Harry ho vyskává. V pohodě, Harry. Pane, tě zblajnu, jaký brzlinu. Repeat, let it break, jo. Já můžu přidat, hold up. To je running code. Ať ho na záda. Tohle je hodně špatná pozice na to, abys někoho zakraňoval. Přes 4 kupé. Lupinus už je tady. What? Are you okay? Yeah. What happened? Who screamed? No one screamed. But I heard screaming. Here, eat it. It'll help. What was that thing? A Dementor. One of the Dementors of Azkaban. Are you sure you're okay, Harry? Fine. Take this book, Harry. I'm sure it'll help. Ta knížka se moc nesměje. Tak jsme přežili, dáme pane, útok mozkomoru na vlak. Doufám, že váš autobus je saving, když cestujete. At long last, the Hogwarts Express reached its destination, and soon Harry and his friends were safely in Gryffindor Tower. Knowing that Sirius Black was likely to be looking for him troubled Harry deeply. And Professor Dumbledore's announcement about Dementors patrolling the gates while Sirius Black was still at large only confirmed his fears. But finding himself back in the familiar dormitory, Harry felt he was home at last. Harry, did you have a look at the Folio Brutae that Lupin gave you then? No, not yet. Come on, let's have a look at it then. Show it to me. Come on, show me the Folio Brutae. Máme, ano, což je Roné. A tady máme Inventaros, Poliburty, L2. Show the Folio Brutiton Ron. Tak máme něco ukázat Ronovi. Ne to, mrtvolů. Challenge score, máme tady nějaké statistiky celkově a tak dále. Forny Bruty, nějak. A informátor, dementor, stráž z azkabanských věznic, dementoři byli mezi asi tupými přísedami v potulující se těmito světy, tímto světem, tak. Já tam mám jednu knížku Folio Universes a tady jsou nějaké splněné výzvy, to je asi žákovská. A pětka znamená, že máte všechno, ne že máte kouly. Tak, mě to mrzí. Vypínal vladač. Tak, máme tady nějaké fazolky, jsou opět informace, bo... Tak, nemůžu nic. Vítek, nějaké... A, super, předměty, tady je inventář naší hrdinu. Jody folio obry. Tak, máme jenom pouze dva obrazovky. Tak, máme něco Dobře. Let's show him them. Trek se špičatým kloboukem to asi nebude. Pauza a samé. Mohli bychom se to uložit, mohli bychom se to neoproti uložit. Tak, MTOž. Tak, hra bude asi vyzývat, asi postup si ukládá, tak to je fajn. Kdyby vám náhodou někdo vele baráku zasnul elektriku, je dobrý mít to uložený na memory kartě, teda jakože. Když nemáte memory kartu, máte celkem velkou smůlu. Ne, pardon. Pardon, já jsem si pínu. Nemusíme nic. Jež. Já jsem toto. Show the folio brutito.
tam ukázali šoli od Burtu. Jak je to? Tak. Což je, kam máme jít? Oh, let's get going, shall we? I have no subtitles. Gryffindor! Výchozí chodba, ok. Avada Kedavra. Chtěl jsem říct Alhumora. Nazdar, Hermione. You know you said you had lots of trouble with Draco on the train. Yes. Well, you could have made it so much easier for yourself with the Expelliarmus spell. The spell book's over there. Thanks. Už mě omrzel Expelliarmus, jak se stupid fire. Wow, naučili jsme se na... I remember the Expelliarmus spell. Jo, hvězdí války. No fakt, že jo. Tak, je to nádherný. Když budu... Come on, let's go. Když jsme sem přišli. Budeme pryč. Je tam tma, Rone, chceš jít první? O je, snad nebudeme muset bloudit po škole. Alright. Okay then, you cast Rependo at me, and I'll try and use Expelliarmus. Come on, cast Rependo at me! Mám zaměřit Rona. I'm ready, come on! Fly Pendo! On ho odrazil. On mě varoval. A se mohl. Now it's my turn. I'll cast Rependo at you, and you use Expelliarmus to knock my spells away. Počkej na mě, co jsi říkal? Uf, já se sem obávám, cože? To Enkweb. That's it. Je to u sebe. Get ready then. Boom. One. Two. Yeah. You may end that moment. Okay. Ooh. No tak. Okay. Jo, máme zpátky. Výborně. Hned zatím mají druhou. Ha, puf. Výborně, učili jsme se obranu. To je dobrý. Hey, I've got an idea. Let's go and see Fred and George. Výborně, ano. Tak, jak bylo řečeno, umíme teda nějaká kouzla z předchozích školních ročníků a aktuálně se budeme muset naučit nová. Simple and now. Alright. Ne, tamhle je to zručený, že? Nothing happened. Let's go and see Fred and George. Koukám, jestli se na něj něco zeptá, takhle površka. To tady za... Pardon, já jsem říct o bludu, on je to retíř. Come on. Alright, ale nelepce tak na mě, Rony. Nemusel jsem čekat na schody, aby se přehnul, že ne? Nehejbou se, tyhle schody se nehejbou, že ne? Your little beddy bed right now. What's it to you? Well, if you're gonna be like that, here's a little bedtime story to keep you busy. Co to vyvádíš mým kamarádovi? I'm
Ale ne, jde všichni škádou, ne, už se zase chovat jako parchan před tým dílem, schovávej se, dělej. Ta knížka střílí, mě je to úplně putná. Jebni. Au, to se fakt jebne. Dobrý, no tak já to myslím dobře. Nevadí. Vtalají. 2-0. 2-0. Juhu, 3-0. Jmenuji Sandra, poznám se. Tu, musela to rozdíje. Puh, další je tam. 4-0, kolik mi drží. Ano. Nic se nestalo. Teď. Ještě ne. Nic blíž, ale ne to. Ne. Hurník. Kamo. Teď. Jdeme se to bylo čtyřka. Podle mě jsem se párkrát netrefil. Right. Let's go and find Fred and George. Thanks for sorting out Peeves, by the way. You really know how to cast that Expelliarmus spell. Dobře. Jdu tady. Okladnice open. Jaké fazolky? Ne, máme kartičku. Pěrazělskou kartičku. Extra rewards, ok, tak čekneme what we get. Ok, máme následovat Freda s Georgem, dvou vždycky spolu, do 6. patra. A najít mapu. Tak, a kde jsme? Že bysme rádi. Obyl, ne, tak tady jsou jenom postavy, nebo... A mě to zobrazení tady, kámo, jako... Není to v galerii, který bylo jenom video. Vyčas. Tady jsou kartičky, tak myslím, že to jsou nějaké úkoly a to. Jo, aha, tak to jsou příšery, vám už to chápu. Jsou G3dy, nepřátel. Aktuálně jsme zebrali. Jusing Sedvok, ani tu není obrázek. To je trapný. Tak, zebrali jsme kartičku. No, Puccellion. Tichovou se tu necháme spát. A se vrátíme za kamarády. Provede extra stamina, spilskast. Říkají, že to spotřebovává manu. Uá, kam pak máme jít teďko? My se vracíme nahoru, zatím mě to nikam nepustilo. Come on, where is the George with Fred? Ano, čekám odpověď. What villains are these that trespass upon the lands of I, Sir Dragon? Nothing wink. But lady. Team plus the dami. Jdeme do dámy. Password? Fortuna Major. Let's go see Fred and George. Bezvadný, jdeme za Fredem a Georgem. Kde pak je Pet a Matt? Nádherný to tapisérie. To hoří. Jsem jenom zdá nějaká krásná paní. Freddy. Georgie. Ale zdar Hermí, ono. Girls, ne, tak tam asi nechceme jít, no. Pak by asi, počkej, tady je... Rít, no, tady by měl být úkolníček. Perfect page lost in the... No, ve vstupní hale, return to na teď support, máme. Informace. Mrknu nahoru, no, pánské. Ubikace, nebudem líst za ženama. Tady jsem jistý, kde je Freddy s Georgem, mám mapu. Tady bych měl najít mapu, tak. Tak tady kluci nejsou. Mně se do. I druhý nechce, ale jestli tam jsou, tak to jsou. Si padlí na hlavu kluci. Bo kde bych jim měl teda asi kluky najít? No, stupni ta. To teď, šašku na to. Dal k to.
Hi there. How's your card collection coming along? Mine's nearly done. I'm off to find the last couple now. Let's go and see Fred and George. Rozuměl jsem, pojďme najít Freddyho a George. I've got so much to do. Tak, ty všichni zavřete, ne, dobrý. On mě to tam nepustí. Tak, dáme pane, já se mluvám, jsem zmatený jak králíček. What are we doing hanging around here? Nevím, co mám dělat. To abych našel Freddyho George, no to je kouzelné ušky, ale jako... Kde se asi frajeři skofávají, hele. Tady to nikam nevede, já tady můžem. Podá do síně. Tady jsou jedné zamčené dveře. This is the way. Tady je sedmé patro, máme jít do šestého patra. Understanding well, correctly, jo. Yeah. What villains are these, the trespass of all okay, to je jasný. To vede nahoru, podle mě. Come on, Fred and George on the sixth floor. Tak vedou ní, ale furt... No, šesté patře. Tak kluci budou někde v šestém patře, máme najít v šestém patře. OK. Jdeme správně, to je vždycky dobře. To je utěšující. Tak, ale momentíček, tady jsem vlastně byl, ale nic jsem neřešil. Tak, tady je bedna, ne? Tak, Expelliarmus. Tak. Kdyby řekl. Brali jsme kameru, jdou si. Nevím, co to má znamenat, ty žabičky. Dál, rozbili jsme bednu, občas to životě chce. Jenom sílu. Jsme to rozbili, nemůžem to jí reparo. Sama slis, what you. Knížky, lítající knížky, můžeme po nich skákat, oni mě chcou kousnout, oni mě, lechtali mě na bříšku. To pak už vás to nebaví, target oponent, a tu. Já mě čurovat, I do. In game, I mean, I'm target, destruendos all. Výborně, ještě tam budete nějak deskovat, nic. Už se nechcete hrát, jo, knížky. Tak, tady je nějaký Spinkosaurus. Pokoj Freda a George. Doufám, že to byl pokoj. Tady jsou... kluci. Fred, šaty. George, what have you got to show us then? Something really special. This way. Máte něco extra, jo? Ukaž mi to. Within this room is the entrance to a secret passage, beyond which you will find the Marauder's map, a magical parchment that shows you everything you will ever need to know about Hogwarts. So there's an entrance to a secret passage in prostě here. Je tajná místnost, už jsme viděli ve dvojce, teda vy ne, protože jste měli ukázku, kterou jsme tam nedošli, ale pokud jste se dívali na můj let's play, tak ano. A pokud necháte koment o tom, abych teda dvojku dohrál, tak uvidíte taky tajnou komnatu. Že tímhle nás kluci neohromíte, co chcete, kolečko. Ron? Hey, there's something odd about that wall over there. You'll never spot it in a million years, Harry. Let Ron have a go. Teď můžu hrát jako Ron. Dodebání, tak mám dát, Alright, kolečky můžeme měnit. Come on, Ron, get over here. Terč. Mám tady pazolky, dám pora, jedna, druhá, pojď pojď sem. Zabral jsem jí, zmizela. To není vtipné u těhle. Tak, zabral jsem jich pět. Jest dokonce šest, tak každým byly asi tři, nebo jsem si nevšiml, jestli jsem... Tak mi se zdalo dvě a tři. Tak dobře, jdeme dál, cože? Kucky, cože? Souzdí? Je odšárovaná. Ano, Ronny umí odtlačit na zaklénadlo. Uhní, šéfe. Budu první jako hrdina, jako první umřu, půjdu vstříc nebezpečí, ježišmarja, to je samozřejmě. Sorry, mě to nebaví, jeho přetáčím. Wow. The map's up there. Ta mapa je nahoře. Yeah, dobrý, tak
Já se jdu vrátit zpátky do ložnice, jdu se vyspat. Doneseš mi ji, jo? Potom. Tu. Efe. A, to je třeba opa. Tamhle to je zamčený. To vede semka. Učkej, pro ně to vytáhneme, uvidíme, co se stane. Potřebujeme... Hermionu! Ne, nic. Máme smůlu, kluci. Ježišmarja, otoč tu trapro kameru. Ale ne, nezůstalo to zvednutý. Kluci nadzvedli. Tak, Rone vystřel. Chci vidět, co to tam je za kočky jako sochy. Must also take care of their friends. To znělo jako Snape, ale nejsem si jistý. To asi byl vypravěč. Fuck. Teda chtěl jsem říct do dlouhého kabátu. To je nepěkné. Take control of Harry, what the fuck. Harry umí levitovat, jo, sleduj. Wow. Well done. Tak tady máme další. Ne, zvlášť. Není potřeba nic dělat. To teda Japonec. Ne. Jsi trošku hyperpikativní, to se mi nelíbí teda tady. Dobře, jenom teď to vyber. Máme tady nějakou novinku. A je to. Complete for Fiolny Buto, kolik Morpages. Sorry. To je super, ale jo. Dobře, tak pán mi řekl, že můžu najít více a dalších file. Peo Bultini. Piklí, máme tady včeličky. Elementorum. Tak tady máme Rixi Pixi. Dobrý, tak můžeme získávat informaci již. Nezvaný, chci je zabrat za skoku. Kolik 10 shields, extra house points. Výborně. Tak Harry, ještě zvládneš, tak si všechno vykladeš. Takže tady vypadne. Co to se stalo? Padne na mě shooter. Jo, a chápu tě. Já musím určitě zmáčnout všechny, nebudem to zmačkovat. Ano, Harry, výborně, všechno Harry dělá úplně sám. Harry, dneška nevím tu výslovnost, byl jsem za to káhrán. Tak. Máme všechny. A výborný, tu tady, Xyz. A padly nás Nexyz. To je hudební skupina. Tak. Je. Možná vyjám škill. Tak, dostal jsem je. Dva. Padám si jak Leo, když vlezlo do jízda rachní. Spadni. Tak, ještě. Ne. Ari, drž se. Expando. Já jsem se bránil, to nevadí. Rychle za Ronem. Ron je opět v nebezpečí, Ron je opět nepoužitelný. Dobrý, já ti to odpouštím. Ne, všichni jsme prostě Harry Potter. Chris, vás těžko umí otevřít neviditelné dveře. Pak tam byly. Okay. Pak jsem to neviděl, nebo to je. Everything what you see is my first fly. Today. Já znám prostě počítačovou verzi. PlayStation jsem nikdy neviděl. Rone, nepodvádě, ať tě viděl. Tedy. Zahrál jsem počítačovou verzi, PlayStationu jsem nikdy nehrál. Může prý jsou odlišné, opravdu jsou odlišné. Tak. Oj, já jsem to prvně v klidu a nemá ně... Na jednu skákat neumíš ty trapné šaštínu, jo? Prostě jsem poser, on. Pardon, chtěl jsem si zlom si hůlku a vlastně a hepfot a já to chápu. No friends. A tak, no ne, zvedni tu tašku, nebuď línej. Wow. Kajra, ona existuje. Tak, Harry, prosím tě, veď tas to někam, kam bys mohl vlíst. Teď otoč tu kameru. Ale tam bych to mohl natočit až potom, ale vazeme nahoru. Nebo lítě ruce nohy. Pohodě, Roné. Tak, opatrně to polož. A teď.
pohodě. Mně ta pick-up. Go a... Nicely done, I... Jsem se brát, sorry. No, čefe, tady byste mohl odtočit, to míří do stropku. Je, pak dám jako pak inverted. Tak, otoč to na druhou stranu. Nothing happened. To se nestalo, to se nestalo aspoň něco. A už to tam zablíkalo přímo správně, ale dobře, trafili jsme to, máme tam schody. That's it. Tak, můžeme tam vlíst jako páni úplně v klidu a nahoru. Rone, co kdybys mi udělal stoličku, a tě pak vytáhnu, neboj. Možná to jednou nebo dvakrát zkusím jako sprímáč, ale pak tě koukám, už nakonec vytáhnu. To zvládneš to sám, nebo chceš fakt pomoct. Zpáně počkám, no, mě u inteligence, co bude dělat, hele. Ještě ho semka vyteleportuje úplně jak... nemocnýho, mělej. Dělej, pod mě je to help. Over here, Ron. Yeah. Jo. Tak, dáme pane Aero, na mě čeká dole, protože jsem mu řekl, aby šel za mnou. There's no way I can get to you. No, jsi naprosto retardovaný nebyl. Není šance, abych se za tebou dostal. A já ho nechám tady. Máně odejdeme. Tak. Co to s ním? Asi tam zůstane tady. Another puzzle. Oh, great. I'm not sure. Okay. Za to nemůžeme, prostě ho nebudeme nějak pomlouvat. On za to nemůže, kolik IQ mu aktuálně dali do gamesky. Tak, Rone, pojď mi pomoct vyřešit tenhle rebus. To znamená sedni se do kulta a neřvi. Tak, co když hady? Počkej, možná bych nemusel stát. Pec to snížil, I correctly understand, ale Rone, budeš užitečný. Pojď sem. Tak. Harry tam rychle vleze, jako heroes. Fuck you. Tak jo, teda chtěl jsem říct, Rone, jsi pomalej. Ale nevěděl, co má dělat. Pes nahoru. Jsi nahoru. Že by si to... There's something here, I think. Yes. A jo, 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 prosím tě, já se na to přijdu. Tak, dobře, tak chápeme to jasně. To je dní nahoru a dolů, tam je teda řetěz nějaký. Když by to udělali trošku na to, prostě naopak. Tam leze Ron. Ron umí líst nahoru, neumí ani hovno. Sorry, just... Search for the room, objected, start my help. Tak, mám se dívat po místnosti, jestli nejnajdu něco užitečného. Estruendo! Tady je další obrovský shooter. Hele, nemám páru. Podle mě, když vlezu nahoru, tak se ten řetěz buď... Tak budu potřebovat oba, nebo to je jedno. Ten řetěz asi jako pohne tím druhým kladem. To je můj precizně odborní názor. Tak, Harry, prosím tě, neděj šaška. Z druhé strany, tak. Vy dva si děláte, co chcete úplně, mě začínáte srát. Puf. Teď. Nechce ani tuškám. Tak, jdeme padme, dneska jsme to dohráli. Moje průměrně žákovské IQ nestočí k tomuto rebusu. Prostě tady jsou dvě mechaniky, které já nejsem schopný dát dohromady. Nebo nevím jak je dát dohromady, ale tak já tady to zbytnu. Yes. You've got to keep casting spells on it for longer than that. Nemůžu nic jiného za mě, jo? Nehráme ani prince. Ne. There is just a... Dobře, tady nějaký lano. Vůbec nevidím. Tak, počkej, moment, momentiček. Ron Prey je Senzo Ball, takže... Tady, tady. Tak. Je to možná na půl důmovka asi, ale pustili jsme nějakýho šváče. Jsme určitě nechtěli, tak. Rone, Rone. Cítím to.
Výborně, Aaron našel další kartičku. Tak, tentokrát jsou to fazové, mě to vepeklo. Musím si schválně počkat. Tak, tady je další stěna, vidím, jak to bliká. Aaron to senzibilně pozná, ale tady jsou další. Bacilo nosiši, pryč, rychle pryč, uhni. Petlem se, nebo tě flappy enduju. Harry. Tak, on to vybral jako správný bufeták. Už je teda sběratelskou kartičku VR Diagra. Ale mě to folio. Tak, a získali jsme teda... Jocelyn Bandlock. A Leopold jsme tady, tak nevím, který jsme měli. Myslím, že tohle jsme měli předtím. Fort Frequence, toho jsme asi teď našli. Tak, a je to třetí nápad. Dobrý. Tak, Just Continuation. Tím mi to nepomohlo tím způsobem, kterým bych si sám přál. Že máme smůlu, Rone, půjdeš dolů. Rozkoumat, jak je to vlastně hluboký. Tak, mě to dáme pane vážně mrzí, ale já jsem neschopen člověk najít. Sorry. Ron prostě našel čtyři tajné místnosti aktuálně, ale nevyřešil můj problém životní. Tady bych ho pufnul. Tak, teď jsme se zbavili i těch nejlepších kamarádů, který jsme aktuálně měli. Tak, já se zkontroluji teda v záře, co mám dělat. Pint Marooners mapu. Tak. Mám prostě najít mapu. Neumí to samý, ale... Tak, střílím za roh. Prostě úžasný a vyvolený. For a big my help. What the fuck can me help me? Do you need me to help? Mně se to nepropadne, teda. You've got to keep it going for longer than that. I think the way out is up there. A to mi nepomůže, kamo. Jste sorry, jako já nevím. Tady sami běháte, jak si chcete, vole. Jo. No, prostě, nevím. A nevím, co mám dělat, ale zapnu jsem si nějakou special kameru. Hey, co mám dbát, serius, hele, já si tam nechám tuhle, takže. Ne, co děláš, Rone? Rone? Aha, budu zoomovat. Rone? Rone, Jones, don't... Hey, come over here. Yeah. Ne, mě pane, sorry, já prostě, I don't know, tady jako nějak... Co mi může pomoct, kamo, prostě... That's it. We've got to get up there. I'm not sure. I'm sorry, I'm just fucking unknown. This is simply it. I think the way out is up there. What? I just say so. Keep going. Už to jede. Okay. Freezing. Ne. Mně jako jedno, jestli to dělá Harry nebo Ron, jo? Puh. Je to v pohodě. Můžeš tam vlíct, retard nedementovaný. I can't climb this. Harry, what about you? Harry! Okay. Na moment, on se zvedne. Nádhera, ale... Čemu mi to kurva má asi pomoct, nemá pane, sorry. Ale prosím tě, tady ještě nějaká zeď, jako ještě si. Nebo oblíkal s nějakou zeď, prosím tě. To hledá na mě sery, že jo. Jsem zkoušel. To ty vnitřní. Ale sorry, dámo pane, prostě já nevím, co to mám robit. Draj. No takhle, my jsme tu zamčený. Kdo ne? S ním ti jako prvního, sorry. Vlastně nikdo jiný tu není. Tak, hele kámo, ty někam ale míříš, už mě. Vidím lano. Nemůžu s ním nějak interagovat, on mě jako nechce ani koukat nahoru, jako se snažím, ale mě prostě nepustí moc.
I think the way out is up there. Ne. Bum. Tak, my se převáží, tomu rozumíme, tomu rozumíme. You've got to keep it going for longer than that. Rone, jak moc seš tlustej? Co můžeme přehazovat? Já mám obraný kouzlo, to nedělá vůbec nic. Můžeme vpalit pendou. Vystřelím na to. Nic jinýho tady není, co bych mohl... Něco ani skákat, X. Nevyřadil jsem si to. Není to nějaká kultivovaná schopnost. Jo, nemůžu. Můžu si přehodit tohle. Stavím jako. Teď jsem mu vypnul. Jsem vypnul kouzlení. To je hezký, ale jako ani jeden nemůže skákat, nebo nemůže prostě. A tak ho tam dostal. Ne, kurva, ne. Kapni ta pičovina. Sorry, ač. Prostě jako může měnit. Ron, coming! I really don't like this place. I can't climb this. Nebo ne, omluvte mě, já se... Tohle mi prosím vysvětlete jako. Look at it. What the fuck? Prostě Ron přijde. Otevře místnosti. Tak, možná jsem jenom pomalejší. Tak, já se omlouvám, že jsem to fakt zastavil. Já jsem se nedal pokoj, mě to prostě nedošlo. Tak. Něco nejde se low, jde to ještě větší slovou. Tak je hrozný. Á, kurva, sundej to dolů, to nebabčinka linká. Roné, okamžitě na to vyšpalinkuj. Budeš užitečnej. I can climb this. Kámo, neser mě, ty jsi tak neužitečnej. Celou dobu. Tak, táhni, uhni. Výborně, Harry je prostě bomba. Ale jsi nahoru. Tak, že? Kam dál? Jak? OK. Tak, to jednoduše jsem čekal. Co tady je odpravný mozky? OK, tady nejdu dolů, nebo... Výborně. Tak se půjď. A... že Harry váží 25 kg, tak s tím ani nahne. That's fucking awesome. Ne, já jsem to chtěl vzít. Kurva, jsem tam nechal Rona. Rone, Rone, jsi živej. Až tam dvě mouchy, neposer se z toho, prosím tě. Musím mi naprosto smrtelně vážně, jo. Jdeme pryč. Tak, necháme tam kámoše, se 5 minut bát. Oni ve skutečnosti nejsou nebezpečný.
Tak, o něco víc to teda připomíná klasického Harry Pottera, mě to docela i baví. Není to špatný, nejsem úplně znuděný, není to úplně odpad, což bych teda nemohl říct o předchozím dílu, dáme pane, bohužel. Tajemná komnata Secret of Chamber na PlayStation 2, teda je naprosto katastrofální jako humpel, který bych vám nedoporučil. Na počítači je to něco jiného. A aktuálně to vypadá malinko líp. Právě nic vůbec jsme nic nehledali, jak vidíme. Tak, aktuálně opravdu sbíráme věci, kartičky, pazulky a tak dále, to co by Harry svět měl obsahovat klasicky. Doufám, teda tím narážím, jakože už nám pomalu a listě chází čas, ne že bych byl línej, ale... To mělo s nějakým způsobem bavilo, pokud vás já jsem to nebaví, to případně. Tohle něco hází. Pokud se vám samotná hra líbila, nebo když se vám samotný let's play líbil, nechte nám like. Víme, že vás to baví, dáme a panové, ať víme, že máme pokračovat, v případě dejte odběr, ať sami víte, že tam teda přidáme občas nějaké to nové video. Tak se teda mějte, dáme a panové, krásně, všichni se těšíme nového Harryho. Knížka spinká, Tak. Všichni se těšíme na nového Harryho, doufáme, že bude skvělej. Mějte se, dáme a panové, krásně a zase někdy u něčeho parádního. Zažijte s námi to pořádný retro. Tak, nazdar! Hedwig! Jo, Hedwiga. Here you go. No, ne. Kurva. Tak, jsme našli e-mapu, dáme a panové, tam budu muset dojít, vlíst a nějak tam vyskákat. No, jsem našel mapu. Mrdnu sebou do zdi, spadne do plamenů. To už je země láva pro Hedwigu. Počkej, ale jako led dolů, ne, sorry. Volám se, jsem byl mírně dezorientoval. Mě to nechce pustit, ne? Pardon. Pak to patáček zahučinkat. Kde to je, tam je zavřen. Puf. O, nič nemůžu. Jako... Dáma zpátky, no, teď jo. Co dělá? Ježišmarja, Dobře, tak já jsem se nenaučil za 5 vteřin lítat. Doufám, že mi to příště půjde líp. Tak, mějte se dáme a panové krásně, nechte nám odběr, ať víme, že vás to samotný baví, ať máme pokračovat. Pokud máte technické potíže, můžete napsat pod jakékoliv video svůj technický problém, popřípadě zajděte na Discord, kde tyto plposti řešíme. Mějte se krásně a zase u něčeho pořádného zažít to správný retro. Nazdar!